Jak vzniká divadelní hra? Divadelní. Rádi bychom vyložili autorům, obecenstvu, konec konců i kritice, jak vzniká divadelní hra a jakými proměnami je stýkojíky, než se vykupují ve slávě a skvělosti své premiéry. My chceme podvodně předstírat, že divadlu rozumíme. Faktum je, že divadlu nerozumí nikdo. Ani lidé ze stárlí na prknech, ani nejstarší ředitelé, ba dokonce ani kritici. Nejen o premiéře, ale i každého večera je čirým divem, že se vůbec hraje. A když už se hraje, že se hraje až do konce. Divadlo totiž není nic jiného než ustavičné překonávání nesčíslených a nečekaných překážek. Zvedáme se o 7:30 večer opona. Buďte si jistí, že to je čirá náhoda, nebo přímo zázrak. Úplně na počátku vzniká divadelní hra mimo divadlo, a to na psacím stroji dramatického autora. Poutnická hůl. Veselohra o třech dějstvích. Nesvítí kafíčko. Tak jak to jde, miláčku? Dobře, drahoušku. A jak se to jmenuje? Poutnická hůl. O, to bude jistě hezké. Veselohra. To je báječné, já se ráda s ním. Obyčejný měšťanský pokoj. Vpravo dveře do ložnice, vlevo od předsíně, uprostřed stůl. Vstoupí Jiří Daneš. Jinoušku, jsou ti cukříček a smetánku. Já vím, že i mat nikdy nedopře, tak jak to máš rád. Díky, mama. Tak co to píšeš? Začal jsem novou hru, veselou hru. Je ne nic lehtivého, napiš to solidně. Vstoupí Jiří Daneš, to zní jako by byl sňatkový podvodník. Nebo hůř, třeba básník. Mama, prosím tě. Jo, já ti do toho nechci mluvit. Tak já jdu. Toupí Jiří Novák. Jsem říkala, ať sem nechodí, že tě nemá rušit, ale znáš ji. Ona má pocit, že bez 5 kostek cukru bys to kafe nevypil. Tak, jak jsi daleko? No, potřeboval bych. Ukáž, vstoupí Jiří Novák. Takové tuctové jméno, to nikoho nezaujme. Drahoušku. No vždyť už jdu. Papa, pomůžeš mi s úkolem? A nemohla by, maminka. Ale to je latina, ne němčina. Tak dobře, ale později. A co to píšeš? Novou hru. A mohla by být o indiánech. Hrozně rád bych viděl hru o indiánech. Ne, tohle myslím, nebude o indiánech. Ale šlo by to. Tady by si ho napsal, vstoupí indián. Hugo! Vždyť já už jdu. Václave! Zapomněl jsi mě vyzvenout na nádraží. Moc se omlouvám, zabral jsem se do psaní. No. Já poznám, když někdy nejsem vítaná, ale chtěla jsem alespoň vidět, jak Hugo vyrostl. Ale tak to vůbec není, drahá maminko. Neříkej mi, maminko, když ti nestojím ani za to, aby kvůli mně nasadila tu svoji bukatku. A nechcete si jít mezi tím vybalit? Irma vám udělá kafičko a já aspoň dopíšu pár stránek. No a měl by ses doma věnovat rodině. Já ale doma pracuji, když nic nenapíšu, nebude honorář a skončíme v dluzích. A chci říct, že to bude moje chyba, že ti nedovolím psát. Že jsem se opomál nějaký pozdroj. Pane bože. Vstoupí v chýně. Vstoupí India. Úplně mě rozhodili. Fendo, co jsi to řekl mamince, je úplně konsternovaná. Já jen potřebuji psát. Nejenom, že si pro ní nepřijel, ani si mi neřekl, že volala a přijede a teď si ji ještě urazil. Zabral jsem se do psaní, volala ráno. Kdyby to byla tvá matka, to bys nezapomněl. Ale co to říkám, tvá matka přece bydlí s námi, takže nemůže přijet a bohužel ani odjet. Irmo, mohla bys mi dát čas, abych dopsala alespoň stránku? Já pak za vámi přijdu. Vždyť už jdu. Vstoupí Jiří. Tuctové. Jiří Pivoňka.
Ty z toho nedělej, Brnoušku, to je jen pouze ve sklenici vody. Však pro ně mohla Irma zajet sama. Maminko, Irma to nevěděla, ale to je jedno, můžete mě nechat psa? No tak se hned nerozčiluj, já stojím vždy při tobě. Přišliš mě, co už jsi napsal? Nic jsem nenapsal, protože jsem pořád někdo leze. Chás Jiří Pivoňka, to je výsledek hodinového psaní. Pivoňka? A to bude asi nějaký násoska. Nebo zahradník. Mohl by být majitel svém pivovaru či květinářství. Můžete mě nechat psa? Tati, půjdeš se mnou ven? Slíbil jsi, že si zakopáme. Teď ne. Tak kdy? Babička říkala, že se mi máš věnovat. Babička? Ale ne tahle. Ta hodná. Ta, co mi nosí čokoládu. Takže já nejsem hodná, protože ti nenosím čokoládu. Nekřičte na něj a ty si musíš... Ale ne teď! Nemůžeš se mu věnovat ty nebo tvá matka. Když už si musíte hádat, tak aspoň ne před tím ubohým dítětem. Hugo není žádné ubohé dítě. Tak tě. A dost! Tady se nedá pracovat, tady se nedá žít. Vchází Jiří Nova... Daneš! Ne Novák, ani Pivoňka, ani Tchýně, ani Indián. Odchází Václav Kouba, dramatik, který kvůli vám nedokáže dospět ani k první replice. Mahuc to! Ačkoliv se to zdá nemožné, jednoho dne je hra dopsána. Tedy autor se domnívá, že je hotová. A nabízí divadlu. Řediteli divadla. V našem případě zároveň dramaturgovi. Ten si autora záhy, asi po půl roce, zavolá. Ano, ano, četl jsem to. Ale budete to muset zkrátit. A taky se bude muset přepsat ten... poslední akt. Z jakýchsi tajemných příčin je to vždy poslední akt, který se musí přepisovat. Právě to je poslední akt, který na jevišti vždycky selže. A kritici v něm najdou největší slabinu díla. Přesto je s podivem, že autoři trvají na tom, aby jejich hry měly poslední akty. Prostě by neměly být psány žádné poslední akty. A nebo by se měl hrát kus obráceně, s posledním aktem na začátku a s prvním, který bývá označován za nejlepší na konci. Ať tak, či tak, autor poslední akt přepíše a hru zkrátí. Je to, jako by řezal vlastnímu dítěti kusy těla. A hra pak leží několik týdnů či měsíců v ředitelově šuplíku. Říká se tomu, že zraje. A když už téměř zahnívá, musí na jeviště. Ovšem, než se začne zkoušet, musí být kus obsazen. Ne vždy to ale dopadne podle autorových představ. A jak to vidíte s obsazením herců do rolí v té mé hře? Jistě, jistě. Tady to máme. No, maličko jsem to pozměnil. Pozměnil? Ale já jim to psal vyloženě na tělo. Ale nebojte se, jsou to jen takové maličkosti. Totiž... Slečna A nemůže hrát hlavní roli, protože má současně jinou hlavní roli. Paní B by roli nepřijala, protože nesnáší pana F, který dostane hlavní mužskou roli. No, ale tvrdila by, že to přece pro ně není. Jako ostatně tvrdí všichni herci. Paní C nedostane roli, jak jste si přál, protože měla roli minulý týden a musí se zaměstnat také slečna D. Dále pan E nedostane hlavní mužskou roli, jak už jsem ostatně říkal. Dostane ji pan F, kterému vzali roli Otela, o kterou se ucházel a kterou dostal pan G. Za to pan E náhradou dostane pátou roli, kterou měl hrát pan G, ten se ale pohádal se šéfem činohry. No ale tady, pane autore, tady ta role služky se obsadí přesně podle vašeho očekávání. No, to jsem tedy opravdu rád. No tak vidíte, však ono to nebude zas tak zle, že? A rovnou to mohu vyvěsit na nástěnku.
konečně hlavní role, vydrahošku. To ti strašně moc přeju. Děkuji. Billy, to je snad nějaký špatný vtip, ne? Já nedostala hlavní roli Kláry. Dostala jsi teď 3 hlavní role za sebou. To by mi neprošlo. Ale ty přece víš, že nikdo to nezahraje. Tak dobře, jako já. Opravdu to nejde, pusinko. Když nejde, tak nejde. No, a co večer? Taky už jsem obsadila někoho jiného. Dobrý den, já jenže... Ano, slečno? Že ta rola se na mě moc nehodí, ona je na mě taková surová. Ale je to hlavní role. Co to má znamenat? Já měl hrát Otela a vy mě obsadíte do nějaké pitominy! Já se vám na to vykašlu! No, však ono to zase přejde a vezme to jako vždycky. No, že se z té tiché dívenky stane dračice. Myslíte? Já, že mám hrát služku? Jestli pro mě nemáte lepší roli, tak se mnou nepočítejte. Ale v divadle není malých rolí. Jsou jen malí herci. A pomyslíte jak? Že vy tu roli služky povýšíte na roli královny. No tak tedy dobrá. Určitě. Tak tedy, když myslíte. No, to jsem rád, že to tak vidíte. Pane řediteli, vždyť ten ženský je nejméně 40, jaký asi já mám odehrát? No tak, setřeme trochu líčidla a bude vystaráno. No, já ne. Od té chvíle, kdy jsou role rozdány, rodí se uvnitř divadla dvoje mínění. Jednak, že jsou v kuse krásné role, ale že jsou špatně obsazeny. A za druhé, že jsou v roli kuse špatné role, ze kterých se nedá udělat nic, i kdyby si dal člověk nohu za krk. Pak dozraje čas zásadnímu setkání. Nebojme se říct k stěžejnímu střetu. Autor kontra režisér. ...tuctovou a konvenční utahaninu. Že ne? To se rozumí, žena. No tak vidíte. Máme-li vyzradit jistá hlubší tajemství dramatického umění, pak tvořivý autor je ten, který nechce být poután jevištěm, a tvořivý režisér ten, který nechce být poután textem. Co se týče tvořivého herce, ten chudák nemá jiné volby. Buď se drží sama sebe, v tom případě se vytkne špatné pojetí režii, anebo se drží režiséra, v tom případě se vytkne špatné pojetí herci. A pak přichází na řadu zkoušky. Nejprve čteme. Jste-li nebo hodláte-li být divadelním autorem, radím vám, abyste nechodili na první nebo čtenou zkoušku. Je to totiž zdrcující. Tak, dámy a pánové, začneme. Poutnická hůl, veselohra o 3 dějstvích. Chudobný měšťanský pokoj, pravo dveře do předsíně, vlevo do ložnice. Uprostřed stůla, tak dále.
vstoupí Jiří Daneš. Kde je pan F? Co pak neví, že máme čtenou zkoušku? Zkoušně na jevišti. Tak budu číst jeho roli já. Vstoupí Jiří Daneš. Kláro, stalo se mi něco nečekaného. Klára. Tak sakra, kde je Klára? Kde je paní B? Možná, že stůně. Jela hostla do Plzně, tak já bych třeba... Tak hold, budu číst role Kláry i já. Co se ti přihodilo? Režisér rychle, potichu odříkává dialog Daneše a Kláry. Nikdo ho neposlouchá. Ten text, ty brilantní dialogy, náhle zní tak fádně. Vstoupí Katuše. No tak, slečno, dávejte přece pozor, vy jste Katuše, ne? Já vím. No tak čtěte! Když já zapomněla text doma. Kláro, nebudeš věřit! Režisér opět rychle odříkává dialog Katuše a Kláry. Nikdo, kromě autora, ho neposlouchá. Vstoupí Gustav Včelák. Která stránka? Šestá. Pro boha, vždyť to má být veselý bon vivant. Kdy se vrátí váš manžel? Manžel! Tady má... To je chyba v oklepu, prosím, opravte si to. Tak ať pořádně opisují. Každý postupně odříkává svůj text. Kdo říká, svoji roli sebere a jde po sebe. Dobře, máte pravdu, já dej se jeho sestra. Tím já končím. Za takových podmínek já tady nebudu, milost paní. Odcházím, ale doufat nepřestanu. Je pryč. Zbyla po něm jen ta. No tak co? Ale kde si do toho mám vzít šaty? Bože! Po konci čtené zkoušky je autor přesvědčen, že doposud nikdy nebyla napsána hra tak neúspěšná a smutná jako právě ta jeho. Pak přichází další stádium. Aranžovací zkoušky ve zkušebním sále. Kde jste kdo? Hned! Nástup! Dávejte pozor. Tadyhle jsou dveře. Tyhle dvě židle, to je prosím vás pohovka. Tahle ta židle, to je okno. Tady, co je stůl, je piano. A tady, co není nic, tam je stůl. Tak, slečno, vy se mi postavíte ke stolu. Ne k pianu, ke stolu! Dobře, a teď přijde dveřmi Jiří Daneš. Kde je zase pan F? Zkouší na jevišti. Tak holt, já budu markírovat Daneše. Kláro, stalo se mi... Slečno, jděte mě tři kroky dopředu a dělejte trochu překvapenou. Kláro, stalo se mi něco... Proboha, člověče, neseďte mi na té židli, vždyť je to okno! Tak ještě jedno. Kláro, stalo se mi něco nečekaného. Oče, neviděla jsem ho od rána. Co to znamená? Druhou stránku.
Ale tak to tam není. Co to? Ježíš, vy jste si přinesla jiný kus. Tak si zatím půjčte text někoho jiného. Já vám půjčím. Ale vy se ho učte. Já vám dám svůj. Já už svůj text umím. Tak pozor, já přijdu ta... Zprava. Ano, zprava. Kláro, stalo se mi něco nečekaného. To není vaše, vy jste Klára, a ne já. Já myslela, že je to Manolo. Není, já přijdu a řeknu Kláro, stalo se mi něco nečekaného, tak pozor. Kláro, ale... Jaké bude mít vlasy? Žádné! Kláro, stalo se mi něco nečekaného. Žádné. Štěte ho! Já na to nevidím. Máte tam, co se ti přihodilo? Měli to lépe obsah. Co se ti přihodilo? Pro příště se koup lepší brýle, drahoušku. To se snad nikdy nedojde dál. Stoupí, Katuše! Už jsem si dala. Musíte vejít zleva, slečno. Když já nemůžu, rozbila jsem si koleno. Pro pána Boha. Nůže tedy vstoupí Gustav Čelák. Musím tedy zkoušet na jeviště. Zbytečně. Na celou hodinu. Poroučím se. V tom případě nemůžeme zkoušet už vůbec nic. Snad začátek třetího aktu. Tak tedy prosím. Pan Včelák, milost paní. Ne. Zkuste to jako z očekávání. Pan Včelák, milost paní. Jakože víte a víte, že Klára ví, že víte, ano? Pan Včelák, milost paní. Ne. To je příliš familiární. Zkuste to stroze, tedy profesionálně. Pan Včelák. Milost. Ano, to je všechno. No a my se s tím dneska udělat nemůžeme. Končím tedy dnešní. Autor vrací domů mnohokrát ve smrtelném děsu, že se jeho kus nenastuduje ani za 7 let. A přece se na těchto zkouškách v sále, kde rozvyklaná židle znamená pohovku, trůn nebo skálu, nadělá nejvíc divadelní práce. Pak se zkoušky přesunou na jeviště. A nastoupí nový důležitý člověk. Nápověda. Když už se všem zdá, že to jakž tak jde, pronese režisér větu. Nápověda do budky! To je chvíle, kdy i otrlý herec zbledne. A když už se i herci jakžtakž naučí role z paměti, přijde na řadu z čista jasná generálka. Tedy poslední zkouška před premiérou. Bože můj, mě tak strašně bolí hlava. Šáněte si, jako mám teplotu. No, máte pravdu, měla byste si jít lehnout. Ježiši, já neumím ani slovo, teď jsem neviděl. Pane autore, já nemůžu mluvit. Ať mě pustí k doktorovi, nebo nebudu moci premiéru hrát. Jsme všichni začínat nápověda připravit, osvětlit první akt. Vchází Jiří Daneš.
Ale vy přece vcházíte zprava, zpátky a ještě jednou. Kláro, stalo se mi. Kláro, zdálo se mi. Stalo se mi. Když já vůbec neslyším nápovědu, ať mi to nahazuje víc na hlas. Ale já to říkám dost na hlas. No tak ještě trochu přidejte, znovu. Kláro, stalo se mi? Něco nečekaného. Něco neobvyklého. Co se ti přihodilo? Nahoďte mi to trochu rychleji. A navíc jim mele hubou. Já se tady nenechám urážet. Nejsem tu od toho, abych vám odříkávala celý text. Jestli se ho nejste schopni naučit, tak se mnou nepočítejte. Víte vy co? Já měl rád Otela. Moc mě naštěte. No, tak tohle zatím přeskočíme. Vejde, tatuše. Tam tu. Tak už promluva, začněte. Kláro, nebudeš věřit. Slečno, prosím vás, to není žádné tempo. Vejděte ještě jednou a s větší energií. Myslíte, že se bude moci zítra premiéra hrát? Ale jistě, jde to přímo? Skvěl. Kláro, nebudeš věřit, koho se dnes ráno potkala. Dobrý den. To je Vrátil Jiří a tohle je má... Co tady pro pána Boha děláte? No musíme dámám změřit míry. Myslíme, jak víš, že to dotyčka hotovi. No tak rychle. Au, dávejte přeci pozor, nevidíte, že je to model? Model? No to určitě. Au, no tak právě. Přece se to nebudeme hádat kvůli pitomým šatům. Pitomým? Víte, kolik mě stály? Nic takového si na sebe nevezmu. Vždyť ta barva se ke mně přece vůbec nehodí. A nic jiného do zítřka užít nestihnu. Jestli jste hotovi, tak jděte. My potřebujeme zkoušet. Omlouvám se, že jsem vás vyrušila. Ale vůbec ne. Spíne jsem na odchodu. Tak zase nikdy na viděnou. Vstoupí Gustav Včelák. Pan Včelák, milost paní. Ať vejde. Mluví pán, kdy se vrátí váš manžel? Pro pána krále, co je to za rámus? Vyhoďte toho lumpa! Jinak vám toto zítra připěneme, že celý spadne na hlavu. Tak už pro boha jděte! Hlavně co? No jo. Pane kolego, to není k smíchu. Prosím vás, čupe českou kuřáku. Vy víte, jak moc vás miluji. Jsem už 7 let vdaná. Ale no tak, Kláro, řekněte sama, miluješ stále svého muže? Co je to za sakra za kravál? Samo se to přece neopraví. A já jdu špatně. Já bych řekl, že se tam musí dát lajzma. Proč se neskouší? Musí se tam dát lajsna, pravděpodobně. Ale já vím, že přijde den, kdy můj láska. Dneska sušenky, milost paní. A co je to za sakra práce? Pane osvětlovači. Já jsem teď měla přinést sušenky. Řekl jsem pane osvětlovači. Pane osvětlovači, přidejte trochu více světla. A proč nesvítí slunce do okna? Vždyť svítí. To je nějaké slunce, musíte přidat více světla! Přidáte tisícovky! Tak je tam sakra, dejte! Jo, já žádný už nemám! Tak tam dejte jiné a nezdržujte! Jo, jo. Pane řediteli, možná bych ještě mohl... Jsem režisér! Pane režisére, možná bych šel ještě přepsat... Ale na to už není čas, nepřichází v úvahu. Pane režisére, zítra přijdu o něco déle, ale tu premiéru rozhodně stihnu. Pane režisére, mám jí důmku? Pane režisére, v tomhle já hrát nebudu.
Pane režisére, potřebuji ještě něco opravit. Pane režisére, jak si mám nechat udělat účes? Pane režisére, až tady skončíte, stavte se za mnou nahoru do kanceláře. Pane režisére, žádný další tisícovky nemáme. Já ty šaty do zítřka neuši. Jaké si mám mít punčochy? Pane režisére! Dost! Zítra přijďte včas! Připadá jako nejméně důležitý ze všech. A dobře mu tak. Nemusel to přece vůbec dělat. A náhle je tu premiér. Premiérové obecenstvo a završení veškerého snažení. Kriste, vždyť je odpoledne. Stalo se ti snad něco nečekaného? Ano, stalo se mi něco nečekaného. Viděla jsi někdy opici v tramvaji? Láro, nechceš věřit, koho jsem dnes ráno potkala. Co to dělá? Vždyť přeskočila 4 stránky textu. Vždyť se v tom nikdo nevyzná. Ale ku podivu, nikomu z diváku to nevadí. To jen slečna D. Katuše. Dostane o přestávce od režiséra Cers. Káču, pitoma! A tohle mi řekne při premiéře. Já omdlím. Co pak za to mohu, že má Klára dvakrát stejnou repliku? Ne, to je moje chyba. No. Ale moc vám to sluší. Jak se vám líbí mé šaty? Přesně tak jsem si je představoval. Jednoduché, prostinké. Ale to je model? Co? My vás nyní seznámíme s tím, jak to bývá po premiéře. Poté je autor v naprosté nejistotě. Propadlo-li na celé čáře, nebo měl-li obrovský úspěch. To máte radost, že? Já bych si škrtal první akt. Ale hezky vám to zahráli. Jen ten druhý akt se trochu táhne. Snad bys tam mohl zkrátit třetí akt. Ale měli by se hrát jinak. Já bych udělal jiný konec. No, můžete být spokojen. To vám gratuluju. Klára byla prostě nemožná. Nejlepší byl ten konec. Já vám to srdečně přeji. Autor neví, stále neví, jestli jeho kus měl úspěch nebo ne. A tak na zítří schopí všechny noviny, aby se z hlasů kritiky dověděl. Kus měl jakýsi děj, ale každý kritik vyprobuje nějaký jiný. Hra měla úspěch. Byla přijata vlažně. Část publika syčela. Úspěch byl srdečný a zasloužený. Režie neměla co dělat. Činila, co mohla. Nebyla dosti pozorná. Byla pečlivá. Hráno bylo svěže. Vlekle. S nadšením. Herci neuměli role. Herci výrazně přispěli k úspěchu hry. Klára byla skvělá. Zřejmě indisponovaná. Nepochopila správně roli. Naplnila roli vroucím životem. Měla černé vlasy. A hlavé vlasy. Slečna Jarolímová v roli Kláry byla znamenitá. Slečna Novotná v roli Kláry nesplňá očekávání. Výprava byla přiléhavá. Výprava se vůbec nehodila k rázu hry. Souhra byla
Dokonalá, jako vždy. Velmi chatrná. Následkem toho se autor nikdy nedozví, měl-li jeho kus úspěch. Ani počet repríz nic nenaznačuje. Měl-li kus málo repríz, je to proto, že byl nemožný a propadl. Dosáhne-li velkého bošu repríz, je to proto, že je to klíč. Tak vzniká divadelní hra.